My ho nebudeme samozřejmě do ničeho honit, až bude Míra připravený, sám nám dá pokyn. Jenom se zeptám, na trati všechno v pohodě, děvčata, časomíra. Červený praporky taky jsou v lichtiku. Jasně vidíme. Slečna fotografka v džínách a v zeleném triku taky je připravená. Jo. Nebo ty točíš video, nebo fotíš? Točím! Dámy a pánové, Míra Duda nám dává signál, že je připraven ke startu a právě teď je vpuštěn na 100metrovou dráhu se 14% stoupáním. Míra Duda s číslem 17 na první pohled se může zdát, že má výhodu, protože má zhruba o metr delší nohy, než mají všichni ostatní závodníci. Jeho krok je tedy delší, ale váha přísudů piva Budvar je pro každého stejná, tedy i pro závodníka s číslem 17, Míru Dudu. Všimněte si teď toho rozdílného stylu, to tempo je strojově přesné a Míra jde noha, noha, teď. Položit si vedle něho metronom, který se používá při hraní na klavír, tak se Míra trefuje. Už je na 40, ale jde pořád stejným tempem. Pomalu tak stejně, jako tady hraje rakouský opus Life is Life. Takže jsme do 50. Life is Life. 55. Do toho se vypadá, že to je stovka. 60. 60 za chvíličku. 65. Jsme dlouho nebyli nahoře, proto. Je dobré, ale zase mohl bych předvonit ještě.